Takže zdar, vítám vás u nového videa. Je to docela po dlouhý době, dost velký, mám za to, že je měsíc, ale za to se vám omlouvám, protože se mi vykvák počítač, neměl jsem čím stříhat, takže jsem se musel dát na reklamaci, ale teď už ho mám zpátky, mám ho opravený. Mám opravený i telefon, protože jsem mi taky vykvák. Takže to na svém kanálu zase se budu snažit rozjet s klukama z intru. Budu aktivní ještě na jednom kanále, to vám hodím dolů do popisku. 100% dejte odběr, je na tenhle kanál, lajky, dislajky, prostě všechno. Takže já se s vámi rozloučím.